To nekonečně dlouhý monotónní blues. Je ráno. Cože už je ráno? Zas ráno. Ještě nežijeme. Baroha mastírám rosu na troleji. Baroha mastírám rosu na troleji. Velmi rádi jste tady mohli přivítat našeho národního umělce. Už to bylo hrát. Martina von Bahnhof. Martine, zbíháme. Včera z večera měl jsem krásný sen, že jsem byl Robinson. Že je tomu pět dlouhých krásných let, co jsem slyšel lodní zvon. Dívčí dopisy, lásky, úpisy, vítr jednou navždy svát. A mně ostrov ten ve snu rájem se stal. Robinson bylo mé jméno a kapsy tak prázdné jako prázdný dům. K moři jsem zbíhal, kde příbor se zbíhal, jsem řící oblaků. A žádný hlas dívek a slečen všech dávek diví. Nezněl mě v uších a nechtěl mě mermo mocí zlákat do svých sítí záludných. Žil jsem v domnění, že se nezmění můj osud příštích dnů. Jenže budíků zrádné zvonění zavřelo mi bránu snů. Dnešní svítání strach mi nahání, zlatý kroužek navlékám. Cestou s nevěstou smutně zpívám si sám. Robinson bylo mé jméno a krásy tak prázdné jako prázdný dům. K moři jsem zbíhal, kde příboj se zbíhal k letícím oblaků. A žádný hlas dívek a slyšen všech dávek chtivých nezněl mi v uších a nechtěl mě mermo mocí zlákat do svých sítí záudní. Děkujeme našemu národnímu umělci Martinovi von Bahnhof. Hlavně ta kytara v hlavě. Má strany várek kytarů a určitě nám jednu písničku ještě zahraje. Přidáme, chcete to? Chcete to? Trabanta, trabanta. Jedno kolné ráno, které zaspat měl jsem spíš, ležel v schránce dopis, jen štvou vůni měl. A v tom listě bylo psáno, že mě navždy opouštíš. A já jsem říct a skončit dřív tu chvíli chtěl. Šel kolem chlape s bílou hůřkou, schod za smutkem stoupal výš. A můj vlastní kříž menší byl, než se zdá. Každá trampota má svou bez, kdeže nášky tlež jsou dnes. Vždycky důvod máš žít dál. Koupíme struny. Karl von Gott. Čídale. A dvě malá křídla to nejsou. Pane organizátore, můžete říct pár slov ještě? Tak to je vám, tady to. Jo! Jo!
Co si to nebude dělat sám? On to umí. Poprosi mě ještě o přídavek. Nemá kytary. Nemalá křídla. Ne. Je to bez kytary. Ale kytara je dobrá, ty vole. Bez kytary, jo. Bez kytary, jo. Ne, to je dobrá. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a štěstí je jak moře. Kdo v životě miluje, později, kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. Uvidí v životě zázraky, které jenom láska umí. Svaté rybky vyletí nad mraky a pak porozumí. Jak voda, jenom láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní život není. A bez ní štěstí není. Ty se navoněnej, ty vole. Je víc, jo. Projděte dům do všech. Zaprojděte dům do všech koutů. Všude jen stín a jen stín. Dvě malá křídla tu nejsou. Byla tu malé. A kde jsou? Hnízdo je prázdné. A kde jsou? Tichý klín. Jen doktor napsal krátkou svou zprávu úřední. Už nejsi dívko matkou, nejsi poslední. Na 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 na. Už ptáček nespívá. Projděte dům do všech koutů. Projděte dům do všech koutů. Dvě malá křídla tu nejsou. Byla tu malá. A kde jsou? Ty vole, počkej, kabely, ty vole. A kde jsou? Ne, vůj, ale kde jsou? Ty dvě hodiny. Vole. Instrumentálně, já potřebuji.